Dobrý den. Dneska bych vám rád ukázal první automatizovaný dům v jižních Čechách. Za mnou stojí rezidence Oskarka, která má více jak 120 automatizovaných bytů. A vlastně tato budova je nevšední tím, že obsahuje skvěle vyřešený energetický management. Pojďme se podívat blíž. Právě se nacházíme v technické místnosti, kde se soustředí technologie z celého domu. Pavle, můžeš nám říct, čím se Loxon tady zabývá? Určitě, Peťo. Se vlastně nacházíme v místnosti, která je opravdu tím nejhlavnějším řídicím centrem této budovy, protože původně, když se tenhle ten projekt navrhoval, tak vlastně všechny technologie tady měly být rozmístěné a ta místnost měla být dvakrát větší. Ale protože už od začátku toho projektu jsme nad tím přemýšleli tak, aby všechny ty technologie odřídili jeden systém, aby jsme uspořili nějaký pořizovací náklady. Máme vlastně dneska poměrně jednoduchou možnost přímo tady z toho malého bodu sledovat všechno v jednom místě. Pokud se začneme bavit třeba o spotřebách, tak z pohledu facility manažera nemusím dneska obíhat každý patro k tomu, abych si odečet z každého vodoměru příslušnou hodnotu, ale vlastně pomocí dvou kliků se dostanu a takhle přehledně se můžu podívat, jaký tam jsou jednotlivé spotřeby. Velká výhoda tohohle z toho je ta, že my víme třeba i o náhlých únikách vody a můžeme tak vlastně reagovat mnohem dřív, než vznikne nějaká velká škoda, což u normálních vodoměrů třeba tak rychle nepoznáš. Právě se nacházíme v bytové jednotce s tím, že díky Loxonu je zde vyřešeno to nejdůležitější, a to je přístup, vytápění a měření energií. Je možnost se připojit i vzdáleně pomocí aplikace a sledovat aktuální spotřeby i na dálku. Dalším důležitým tématem je řešení přístupu. Jak to zde máme řešen? Přístupový systém v této budově je opravdu velké téma. Nejen proto, že vlastně je tu několik přístupových bodů, máme jak u vstupních dveří, tak máme na jednotlivých patrech. A vlastně ta největší přidaná hodnota je tady ta, že se ten majitel bytu dozví o zazvonění, i když vlastně v tom bytě nebude. Protože formou mobilního telefonu pomocí aplikace se vlastně dozví o tom, že někdo zazvonil a může mu třeba říct, že není zrovna doma. Tak právě tady stojíme s panem Ulehlou ze společnosti Etelpa, instalačním partnerem Loxon, který měl na starosti tento projekt. Mě by zajímalo, co pro vás z vašeho hlediska bylo pro investora nejdůležitější. Tak já si myslím, že to samé, co řešíme v rodinných domech, a to je spolupráce veškerých technologií, které v tom domě jsou instalované. A systém Loxon dostává veškeré ty technologie na jedno místo a tím zjednodušuje přístup ať už uživatele, nebo investora, nebo správce budovy k veškerým informacím, které potřebuje pro to, aby tu budovu řídil, aby fungovala. A teď se nacházíme ve vyměníkové stanici, což není úplně standardní v rámci developerských projektů. Řídí tady Loxon něco také? Ano, samozřejmě jako v celé budově. Pro nás to byla taky premiéra, řídit výměník vlastně v teplárny. Nicméně v rámci funkčních bloků systému Loxone je vlastně jedno, jaký zdroj řídíme. To řízení probíhá naprosto totožně. Jsou tam drobné niance s návazností na systém teplárny, ale jinak se jedná o běžný systém vytápění. Jaké dopady má tohleto řešení na celkovou energetickou náročnost budovy? Tak určitě bude docházet k úsporám, protože systém vytápění komunikuje se všemi byty v budově a díky tomu nedochází k zbytečnému provozu čerpadel v případě, že byty topit nechtějí anebo jich chce topit relativně málo. Všimnul jsem si, že jsme tady v otevřeném prostoru. Je tady hodně trubek. Co v zimě? Nezamrzne to? Určitě ne, Petře. Už vlastně v základní projektové dokumentaci s tím projektanti počítali, jenomže proto byl vlastně navržený původně úplně jiný systém, který by zbytečně stal velké náklady. Bylo velmi jednoduchý už nahradit tohle řízení, protože v rozvaděči miniserver tuhle tu budovu celou vlastně řídí a my jsme pouze využili informaci z meteostanice, která tady slouží pro stěnicí techniku a na základě toho ovládáme tohle potrubí, nahřívání toho potrubí. Čím dál častěji se setkávám vlastně s přípravou na wallboxy, na nabíjení, bylo na to myšleno i tady? Když se podíváme tamhle za mnou v rohu, uvidíme vlastně kabelovou přípravu na elektronabíječku, kterých tady můžeme udělat samozřejmě mnohem víc. A vlastně největší přidaná hodnota je ta, že zákazník vlastně ve svém tabletu, ve svém bytě nebo ve svém mobilním zařízení uvidí aktuální spotřebu toho zařízení. Tak co na to říkáte? Z pohledu investora jsme snížili pořizovací náklady. Z pohledu facility manažera máme všechno v kapse, protože víme o všech provozních chybách, o provozních stavech a můžeme včas zareagovat. A z pohledu zákazníka můžeme přistupovat ke své domácnosti a kontrolovat provozní náklady odkudkoliv.